Vyhrocený střet dvou světů, sportovců, celebrit a velkých osobností. Nejpopulárnější český zápasník Carlos Terminator Vémola poprvé a možná naposledy v boxu, a tedy mimo svou komfortní zónu. A proti němu rapper Marpo. Jak si Vémola povede v disciplíně, o které mnozí říkají, že není jeho nejsilnější? A hlavně, v jaké se vrátí formě po více než roční pauze? Měli se utkat v MMA pod otevřeným nebem na pražské Štvanici. Jejich cesty se však rozešly, ale teď se znovu spojí. Miláček publika Miloš Melon Petrášek si to v boxu rozdá se svým slovenským rivalem a bývalým šampionem Samuelem Pirátem Krištofičem. Dokonce i šampion bantamové váhy Jonas Magard dostal chuť okusit box mezi osmi provazy. Takzvaný dánský žralok sáhl po opravdu velkém soustu. Tím není nikdo jiný, než tituly ověnčený supertalentovaný bad boy Vašek Sivák. Nenáviděný nebo milovaný bohumínský rebel Baba Jaga Mikulášek si v pěstních přestřelkách libuje. A teď má šanci si to užít naplno. Po čtyřech letech nucené pauzy se do akce vrací držitel 3 KO v prvním kole. Michal Kotalík, kterému se tím splní sen, v který už ani nedoufá. Kotalík trefil krásnou prvou pravou. Možná nejlepší boxer v oktagonu a bývalý titulový vyzyvatel Apollo Silva si to v boxu rozdá s neporaženým slovenským vojákem z povolání Markem Mazuchem. Další granát. Michal Krčmář a Vlado Lengál. Trávili spolu čas v jedné vile v rámci Oktagon výzvy. Sdíleli společný pokoj, byli parťáci, ale těmto dnům odzvonilo. Teď si oba řekli o vzájemný zápas a ten taky dostali. My se tak můžeme těšit na skvělý souboj dvou dekorovaných postojářů a šampionů svých disciplín. Společenská událost roku z pražské O2 arény. Oktagon Vémola versus Marpo. Už 21.5. v pražské O2 aréně. Lístky v sítích Ticketportál a Ticketmaster. V Ostravě nás čeká dlouho slibovaná titulová bitva o krále veltrové váhy. No, monster už má sice nějaký věk, já doufám, že už nemá na to mě porazit. Samozřejmě může předvést skvělý výkon, ale já věřím, že už mu ujel vlak a že já vyhrál ten zápas. Monster v kleci bude muset ukázat svou podstatu. Proč se mu říká monster? Myslím si, že budeme koukat. David Kozma, neporazený šampion oktagonu. Ve svých zápasech předvádí od roku 2017 neuvěřitelné výkony. Už dnes vo svých 29 rokoch je prakticky legenda. A so svými růžovými vlasmi vždy nastupuje a celá hala šalie. Já budu tlačit, já budu ten, který dělá ten zápas, jestli to bude v postoji nebo na zemi. Každopádně já skončím s rukou nahoře a s šestým opaskovým kolem pasu. S každým výkonem roste a ukazuje, že se může měřit skutečně s tím nejlepším. Vždy dokáže najít nějakou záchranou sílu, která ho vrátí do zápasu, a to i v momentě, kdy je mu nejhůře, tak jako v souboji s Bojanem Veličkovičem, který byl zatím jeho poslední, čtvrtou obhajobou. Oh, ale čistý high kick a Kozma! Oh, Kozma je v obrovských problémech! Veličkovič je otevřen po tom boku. Bojan Veličkovič je blíž do ukončení a Kozma to znovu dokázal! To je neskutečné! Teď před neoddiskutovatelným králem veltru stojí další uzurpátor trůnu. Kozmova odvěká nemesis, Petr Monster Kníže. Uvidím, kam se kdo z nás posunul, jak daleko a jak jsme schopni zajít. Monster má na svém kontě daleko více zápasů, než je uváděno v oficiálních statistikách. Prohrál pouze jednou, a to s Carlosem Vémolou. Dotknout se Monstra je jako dotknout se kusu zdi a jakýkoliv úder, který na něj vyšlete, vás možná často bolí víc, než právě jej. Je to druhý zápas, je to velká výzva, takže prostě tam chci ukázat něco výjimečného. Petr Monster Kníže už dokonce raz porazil Davida Kozmu. Teraz po 5 rokoch má David Kozma šancu na nápravu. Najočekávanější zápas tohto večera je tu.
Ten neočekávanější zápas je skutečně tady a Petr tentokrát zvolil domácí klasiku. Na začátku jako kdyby se nechtěl moc zdravit z diváky Petra, ale teď mi přijde, si to začal užívat tu uličku. Jako kdyby se s tím trošku rval, jestli se soustředí na sebe a nebo na fanoušky. Při tom sparingu jsem měl pocit, že tam jeden úder protáhnul tak, že to jeden z kameramanů chytil. Se zatřásla ta kamera. Pak Muralov v jeho rohu. Všetko je to v hlave, všetko je to o hlave. On vieme dlhodobo, že nastupuje absolútne kľudný do tých zápasov. On nemá problém odkaučovať svojho zverenca na ďalší zápas nastúpiť on sám. Už som to nejedenkrát videl, že zatejpovaný tam kaučoval a potom dobehol on do zápasu. Takže je extrémne skúsený, tvrdý, odolný a verí, že dnes môže aj po druhý krát poraziť Davida Kozmu, tak ako sa mu to podarilo pred 4 rokmi. Strážce pláže. Rozhodne pláže jménem Veltrový úsek v oktagonu. HB Group v rámci Neduda Cupu. Podívá se David Kozma tím davem. Jsme tam ztratili kameramana po cestě. Zajímaly by mě ty pocity. David ale vypadal opravdu uvolněný. Potkali jsme se několikrát na hotelu. Byl rozhodně ve velmi dobré náladě. Já jsem to spomínal už na začátku období, kdy prehrál s Monstrom na body svůj první zápas. Vyhral 10 zápasov v rade, porazil naozaj skvelé mená. V posledných dvoch titulových obhajoboch bol outsider, kde aj so Silvom, aj s Veličkovičom nebol favoritom a táto úloha mu skvedela skvele. Dnes je on v úlohe favorita u stavkujúcich a uvidíme, ako sa zhostí tejto roli favorita. On sám hovoril, že sa posunul v hlave úplne niekde inde od toho prvého vzájomného zápasu. No a za malú chvíľu nám to bude môcť dokázať v svojej ďalšej obhajobe. A pozdravila uradujúceho šampióna. Ten sa pozdravil so svojím súperom a všetko je pripravené na to,
aby sa začal tento skvelý súboj. 15-ročný rozdiel medzi oboma borcami. Bola veľká zápasová skúsenosť. Ako som spomínal na Tip Sporte, favoritom Dávid Ružový Panter Kozma, obhajca titulu. Kurz 1,32 proti 3,39, Petr Monster Kníže. Tak poďme na hlavný zápas tohto večera. Dámy a pánové, toto je moment, na který jsme společně více než 2 roky čekali. Partnerem tohoto zápasu je Hobža, Hobžovi strážnické bramburky. V oktagonu bude vaším rozhodčím Václav Přibyl. Na bodech Petr Balej, Tomáš Kohout a Ahmed Korči. A nyní zveme všechny fanoušky odsud z nejtvrdšího města republiky, z Ostravy a Ostravar Arény na tuto bitvu o titul neodiskutovatelného šampiona veltrové váhy. Čeká nás hlavní zápas tohoto večera a proto všichni společně jedeme! Pět kol po 5 minutách. Pojďme si představit oba muže. Nejprve modrý roh. 44 let, 182 cm, 76,5 kg. Monster Gym po trenéry Lukášem Bártou a Andrejem Koščelským. Má na svém kontě 14 zápasů, 13 vítězství, 8 ukončení před limitem a jednu jedinou porážku. Jednička veltrové váhy a v rámci Neruda Cupu za Goldfingers Team v modrém rohu titulový vyzývatel a legenda domácí scény Petr Monster Kníže. Červený roh, 29 let, 182 cm, 77,1 kg na váze. Primáčím Praha po trenéry Markem Lončákem a Pavlem Bechtoldem. 40 zápasů, 29 vítězství, 21 ukončil před limitem, 11 porážek v rámci Nerudu a poháru za HB Group. V oktagonu neporažen. Dnes večer nastupuje do své 5. obhajoby. Červeném rohu. Za Ostravu. Dávid Ružový Panter Kozma. Zápas, 5 kol po 5 minutách. Poslouchejte moje instrukce, jestli chcete, podejte si ruce a běžte do svý rohu. Hodně štěstí. Hlavný zápas dnešného večera, Kozma versus Kníže. A hneď sme v klinči. Kníže poměrně rychle, dohnal Kozmu a hned zkusil koleno. Petr Hobža a Hobžovi strážnické bramburky. Tvrdý zvedák, který Kozmu nachytal v tom duckingu. Mohli pokud to krátky lákeť od Kozmu. Zdá, že ho ten dvihák nějak extra neohrozil. No ale zápas začal v peknom tempičku. Takhle hlavně jde vidět, jak oba dva
jsou vlastně připraveni ještě v prvních minutách na to totální nasazení. Je to nervózní zápas obou stran. Kozma se tam udělal spoustu chyb za tu první minutu. Petr méně a trefil něco více. No, uvidíme, čo dá každému z nich. Tá informácia na tom pletive, pretože tam sa počíta, že sa ten zápas bude naozaj veľa odohrávať. Dávid zatiaľ drží knížeho pre toho pletivo a bude pre jeho psychiku veľmi dôležité, ako dokáže a aký bude mať hlavne pocit z tej pasovačky s knížem, pretože svoj prvý zápas prehral viac menej v tom, že ho kníže uvalil a odkontroloval na zemi. Krásne ponorenie. Mierne sa vyhnul takedownu, ktorý úder ze zadu. No, tak tam. Že opäť ukázal svoju odolnosť, ale David ho opäť bere na pletivo. Hala žene Davida Kozmu dopredu. Pochyb o tom, kto tu má domáce prostredie. Polovina prvního kola je za námi. Kozma se potopil a jde vidět, jak narazí do kníže, to je to jak do stěny. Podívej, jak Petr dokáže hodit. Jak ta jeho síla je obrovská, jak se teď opírá o Kozmu a tlačí na něj tou svojí váhou. Ale David má naučené zatím ty úniky skvěle. Zatím to porovnávání vyznívá tak 50 na 50. Kozma teď šel doproti. Ponořil se včas, ale kníže jej přetlačil. Kníže se pokouší přepasovat Kozmu na pletivě, tento zatím dobře brání. Pokusoval kick, Kozma se probojoval přes ty nohy. A na tohle jsme zvědali. Tak toto bude tiež veľmi dôležitý ukazovateľ, čo sa bude v tomto zápase. Petr Kníže zaviera body triangel, ale už ho aj púšťa. No a snaží sa byť aktívny zo spodnej pozície. Uvidíme, akú aktivitu tam bude vyvíjať David. Krátke lakte zo spodu a ani nevieme, jak nám ubehli 4 minúty z prvého kola. Už tam bol pokus o armbar z knížeho strany, ale to sa postavila okopáva knížeho. Ta dramatičnosť ten čas úplne mění. Kozma teď získává body. Jeho říká zajímavou věc v tom úvodním studiu Ranziero Olivera. Prostě, když bys mi řekl, já jsem nad ním přemýšlel, všechno mi říká, že Kozma by měl vyhrát, ale když bys mi řekl, jestli mám jít spárovat s Kozmou nebo s knížetem, tak budu určitě radši s Kozmou. Ten se vrhá teď za monstrem na posledních 10 vteřin prvního kola. Jestli to bylo rozumné nebo ne, to zjistíme za chvíli. Ten monstr z těch zad umí být nebezpečný, navíc zkoušel prosadit aspoň jeden loket. No a máme za sebou prvé kolo, v ktorom sa teda vôbec borci nešetrili, lebo to žiaden taktický boj, nejaký vyčkávací. To teda. A poďme do rohu. Natahuj, natahuj,
Tady je ten zvedák, který byl naštěstí pro Kozmu a na neštěstí pro Petra na hranici brady a krku. Tady se Kozma skvěle vyhnul. Hajky, který šel pouze do rukavic. Moc čistých úderů tam nakonec nepadlo. Pár kolen samozřejmě, pár lehčích úderů ano. Většina té energie, kterou věnovali prvnímu kolu, ale nenašla ten správný cíl. Ale na bodových lístcích bez pochyby pro jednoho z nich to skončilo vítězstvím. Druhé kolo. Na tý sportu byla nabídka 1,6 na 5 kol. Ale téčko znovu, nová kombinace. Tak tam další přišla na Knížeho. Kozma je výrazně přesnější v tomto začátku kola. A ten se Petr výborně ponoril a bere Kozmu na zem. A uvidíme, co on dokáže vyťažit z této horné pozície. Monster byl tak rychlý, že svým takedownem dohnal i rozhodčího, kterému slekli botu, který si teď nazouvá. Kozma se okamžitě pokušá postavit, ale Kníže je na zemi velmi zkusený. Ale výborně se Kozma vytočil a okamžitě stává. Petr mu tam dává rychle koleno ještě. A obaja ukazují, jak jsou skvěle připraveni. Petr Kníže tam má jednu hlavu, ale okamžitě to půjšťa, je to zkusený na to, aby vyhodnotil, že to nemá význam. Už je v horné pozici David Kozma. Dostalo pod sebe do Algardu. Signifikantní údery zatím ve prospěch Kozmy 20-11. Nicméně ten pocit z toho zápasu určitě není 2-1 ve prospěch Davida. Pík ten úvod toho druhého kola mu nádherně vyšel. Ale Petr je připraven. A všechny zajímá, co se bude dít ve čtvrtém, pátém kole. Teď se Kozma dokázal dostat dostatečně daleko od Monstra, aby tam poslal nepříjemný loket. Kozma prechádza do plná vátu, ale okamžitě Monster sa snaží vymostovať. Je to jedna akcia za druhou. Ale Kozma stále drží hornú pozíciu. Skončili opäť v Halfgarde, v ktorom celá akcia začala. Máme za sebou polovicu druhého kola. Z nášho pohľadu ten čas letí neskutočne. Je to aj tým, že v zápase sa neustále niečo deje. Akcia strieda akciu. Kozma si teď delší dobu dokáže držet Petra pod sebou. Monster vyzkoušel všechno, explodoval několikrát, už byl blízko tomu, aby ze sebe sundal Davida, ale ten je skvěle připravený. Monster se pokusil využít pletivo o pretočení, ale David tam má tu kontrolu naozaj skvělou. No ale pozor, teď tam má Kozma tu ruku chycenou od Monstra. To rozpojit kolenom a povedlo se mu to, ten zámek Monstra. Poslední minutka druhého kola. Velmi výhodná pozice pro Davida. Nordsau takhle kdysi utáhnul právě Carlos z téhle pozice, ale to už je to zase pryč. Ale buráci. Monster sa tam snaží tými nohami stále
svipnúť tú pozíciu, ale David je tam na ňom zalepený, výborne tam reaguje na každý jeho pohyb. Ja sa ho snažil strhnúť, ale prepadol cez Monstra na zem. Krásny lakec, za ním otočka od Monstra. Oba dva sa prekvapili tou technikou. Ešte loket na odchod. Poslední 10 vteřin, tohle už asi nebude důležité. Ať už Monster dotáhne ten takedown nebo ne, co se děje. Zachytil ten kov a pokusil se strhnout Monstra dolů. Tím to vypadá, že Kozmovi to hodně ne v postoji. A teď další takedown. Už jsme zapomněli v těch posledních zápasech možná na to, jak velká mašina na takedowny to je. Ale David Kozma si v predošlom kole vyskúšal to, že dokáže Monstra na té zemi udržať, dokáže dominovať z tej hornej pozície. Teraz to má ešte na lepšom priestore, pretože je ďalej od pletiva, kde si Petr nemôže pomôcť nohami. No a môžete sa dostal do pozície, v ktorej viac menej dominoval väčšiu časť druhého kola. Sleduje z první řady tenhle zápas za pár týdnů, 21. května v O2 aréně. Už to bude sledovat přímo z ringu. A možná David bude sedět v první řadě a sledovat Carlose. Teď z oktagonu musí ukontrolovat Monstra, kterého zatím zvládá držet pod sebou. Pokusil se projít do plného mountu, co se mu aj darí. A uvidíme, či sa mu podarí niečo vyťažiť z tejto skvelej pozície. Monster sa ho snaží zväzovať, aby mu dával priestor na úder. Skúsenie sa dával pekne, ale David sa hneď posunul čo aj ďalej, aby mu tam tie nohy nemohli pomáhať, ale teraz nachytený chrbát, má tam aj háčky. Nachytila sa mu tam delta od trenírky Monstra, ale sa snaží stále pracovať. David je na ňom nalepený neustále a on je zatiaľ ten, ktorý diktuje tempo toho zápasu na zemi. Tak teď je Kozma opravdu v tom výborném zápasovém flow. Monster má obrovský problém ho najít a stíhá to tempo, se kterým mění pozice, dává údery. Přechází jednotlivá místa. No my sme sa prehúpli do druhej polky zápasu. A David Kozma sa drží v hornej pozícii. Už dobre cez 2 minúty aj v treťom kole. Neustále aktivity, teraz prešiel
Monstrovi nohu do halfgardu, snažil sa mu tam chytiť aj ruku, ale tu Petr vyťahol. Touto halfgardu a stále sa tam snaží vytvárať si priestor tým predlaktým a púšťa tam krátke lakte, či už na hlavu alebo potom na rebra, na každú časť, ktorá je tu Monstra trocha odkrytá. Monstra s vypätím všech sil vlastne brání Kozmovi v tom, aby zasahoval tvrdšími údery, ale nedokázal najít nic v těch posledních dvou kolech, co by mu fungovalo. Bavili jsme se o tom, že bude rozhodovat hodně psychická odolnost. Já si dovolím povedat po tomto predu, že David naozaj zo seba zhodil toho, co povedal, že se posunul dále, protože působí na mě sebavědomo. A hlavně je vidět, kde se posunul aj on zápasnicky a mentálně. A pretože ten zápas sa odohráva v úplne opačnom garde ako ten prvý. Pracuje na Kozmovi, získava čím dál tím na Monstrovi, získava čím dál tím väčší převahu. Sklepáno posledních 10. Patnáct minut mají oba muži za sebou, očekávalo se, že to půjde do kol šampionů. No, co teď, Frozík? Pece, pojď, musíš postoj a nekopat. Už nekopej, nekopej. Už nekopej. A on krásně, teď musíš prostě připravit ty tvrdý ruce. Hlava, spodek. Levý hák tam potřebuji, Pece. Rozumíš mi? Jurek zvedá, jo? A zkus jinak je kop, vole. Koleno, když se dělám zkusí ono. A na koleno, jo? Ale kontrolu, natahu, natahu, dlouhým direktem, furt natahu. Docela zajímavé, jsou to boxerské rady v grapplingovém zápase. Tak Monstrovi v rohu radili, aby nekopal, protože David ho už párkrát cez tu nohu zobral na zem. Přesně tak a musí čtvrdý levý hák za Barta, který s ním strávil velkou část kariéry. Tady ty tvrdé ruce. Čtvrté kolo, začínají kola šampionů. A Kníže ho hned zkusil protáhnout ten levý hák z obráceného gardu, ale už se vrací do svého. A zase zpátky. A tohle asi na Kozmu platit nebude. Podívej ten kurz. Tuhle tu chvíli Monstrovi sáskaři vůbec nevěří. No a keď zoberieme úvahu toho, že 4. 5. kolo je väčšinou Davidové to najlepšie kolo, pretože tam väčšinou zdolal a zlomil tých svojich superov definitívne. Je fakt, že v kariére sa tam cíti nejlepšie. Ak sa tam cíti Monster, to vlastne vôbec nevíme. Jenom sa predpokládá, že to pro ne taky nebude žiadna záťaž. Pokus o koleno, ale to Monster doskrátil hru a znovu ji dostal na pletivo. Opět se tam sebe oba zaklesený, ale David už tam má tie ruky vyťahnuté. Myslím, že se mu dokonce podarí pretočiť Monstra. Krátky lákeť, ďalší zdvihák. Monster zkouší ty zvedáky a levý hák. Na Monstrovi v podstatě není vidět, že by ho Kozma trefil. Wow! Tohle bylo hodně nepříjemné koleno. A Kozma se po tom, co si zaboxovali necelé dvě minuty,
zkouší dostat k tomu, aby vzal znovu Monstra na zem. On v tom druhom a třetím kole ukázal, že ho dokáže udržet na té zemi, že dokáže z té vrchné pozície dominovat, takže logicky sa bude snažit ho dostat na zem. Říkáš, ale mám pocit, že v postoji teď Monster vidí svoji šanci, vidí, že Kozma se sklání, že chodí dolů po tom takedownu, když jde Monster, podívej se, jak jdou proti sobě, v podstatě okamžitě oba dva dolů. Tohle je zatím pro Monstra nejlepší kolo, když samozřejmě nevíme, jak dopadlo to první, to se můžeme jenom dohadovat. Ale Monster tady určitě něco trefil a cítil, že to Kozma cítil. Teď zkouší prosadit svou. Spojit si ruce za Davidem, k tomu je hodně daleko. David tam už odchal svou ruku a vyťahuje Monstra. Ten už to pustil, protože věděl, že je to... Tam byl treplesk. To byl tenisová výměna vyloženě. Backhand, forehand, backhand, forehand. No a dvě minuty před koncem čtvrtého kola se Kozma dostává tam, kam se chcel dostat. Do dvojbobu. Do dvojbobu. No a uvidíme, či se Monstrovi podarí z této pozície dostať. Zatiaľ se do této pozície dostal David, tak ho tam dokázal odkontrolovat a udržať. Fakt, že v tomhle dvojbobu se nemusí Petr starat o řízení, protože řídil za něj Kozma. Ale pořád platí, že to je pro něj nejlepší kolo. Oh, teď tam asi zbytečně nechal záda. Dokázal se postavit. Začíná být vidět přeci jenom únava. A to takže na obou mužích. Ona začala posledná minuta kola šampionov, čiže čtvrtého kola. Do konce čtvrtého kola a Monster to skutečně dokáže dostat do toho pátého. Ale bodově si neumím představit, že by to bylo 2-2. Před tím pátým, no. Necháme to na bodových. Celý zápas, nebo minimálně začátek všech vypsaných kol. Oba muži si sedají na zem. Teďka všechno nebo nic. Teď boxuj. Nemusí mě líbit box. Nemusí mě líbit box. Si dej víc rán trošku. Tak on nechce s tebou boxovat. Já to už jsem potápí, vole. Potápí. No, to není potřeba. Úplně jo. Chceme mít dlouhý údery. Nechci šetři si to na ten závěr. Neskládej mu hlavu, nelez za ním na blízko. Ať mi se inkasuje. Zkusej co kopnout. Dlouhý údery. Dlouhý. Hleda. Luce. Tak jo. Ale nelez za ním. Monster si stěžoval, že se Kozma potápí, že se mu nedaří ten box, ale znovu to byla vlastně boxerská porada. Tady je ten tenísek, rychlý pinches. Všemi možnými způsoby se pokoušejí ublížit tomu druhému. Dámy a pánové, poslední páté kolo titulového zápasu. Oba chtěli zůstat v postoji, Kozma dlouhé údery a myslím, že Jambar tam měl trošku víc pravdy v tom, že Kozma moc nechce boxovat s Petrem. Byl to on, kdo pak zkracoval tu vzdálenost a pokoušel se o takedown.
trvá, docela barevný ten box, je to nepříjemné, ty zvedáky, ukáže si najít dobře prostor pro úder. Ale rozhodně teď nemá čas na nějaké svazování na pletivo, podle mého názoru. A Kozma prostě šahá po tom, co mu v kariéře sloužilo nejlépe, a to jsou takedowny. Takže se ho snaží vytáhnout co nejvyšší, prepasírovává tam ty ruky. Vyzerá, že tento pokus Davida už ubrání. On se tam pokoušel ten dirty boxing. No, otočku. Která podle mě minimálně trošku zasáhla. Přestal na chvíli bojovat. Zacouval do středu, znovu se tam potápí dobře po tu ruku Monstra. Na začátku si doručili každý dva takedowny, ale teď už není ta síla tolik trhnout. Tři minuty. Kus o koleno. Že David sa snaží skôr eliminovať tie ruky Monstra, ako ho dostal na zem. Souhlasím. Jen věří, že tahle pasovačka zabrání Monstrovi v těch nepříjemných zvedácích, v těch tvrdých úderech, sebral mu dalších 40 vteřin. Teď minul celou výměnu a znovu nepříjemný zvedák Monstra. To dá pravá. Klasika růžového Pantera. Položil si Monstra přímo tady k nám před komentátorské stanoviště. No a posledné dvě minuty nám začaly běžet do zápasu a ak si David tuto pozici ustraží tak jako v průběhu celého zápasu, že nepustí Monstra do nějakého svipu alebo postavenia, tak je možné, že konce zápasu budeme v této pozici, kde David se bude snažit kontrolovat Monstra z vrchné pozice. Tam hodně pracuje ramenem. 80 vteřin, které mám pocit, že chybí Monstrovi k zázraku. Pokusil se najít si prostor pro loket, ale místo toho to byl Kozma, kdo tam s tím loktem přišel. Začala nám posledná minuta. David drží pod sebou Knížeho. Snaží se urobiť finish. Monster si opět chce pomoct od pletiva. Pokusí se tam určitě odrazit a urobiť nějaký sweep. Ale David si ho odtlačil od toho pletiva. A v 30 sekundách do zápasu. Olouši Kozma si pohlídá 15 vteřin. Dá se říct, myslím si, že do úspěšné obhajoby. Hala povstává, tleská Kozmovi. Věří v jeho vítězství, ten ještě zkouší udělat závěr. No, je to taková spokojená nespokojenost. Na obou stranách.
Monster znovu ukázal, co je to za zvíře, jak těžké je na něj najít recept. Jak těžké je ho možná porazit. Mává teď fanoušků mu prostřed oktagonu. Kozma vysílený, sedí ve svém rohu. A možná váhá nad tím, jestli to dopadlo nebo ne, a nebo prostě není spokojen s tím, jak to dopadlo, těžko říct. Konec konců neví to zatím nikdo z nás. Tak uvidíme, jako viděli bodoví rozhodcovia tento zápas. Každopádně obaje ukázali obrovskou odolnost, skvělou fyzickou připravenost. No a vidíme ještě zpomalené zábery. No a u nás jsou statistiky. Signifikantnost úderov 57-40 v prospech Davida Kozmu. Takedowny 4-2 v prospech Kozmu. A myslím si, že na Kozmovej strane bola aj väčšia časť dominancie a kontroly na zemi. Ale to je môj pocit z komentátorského stanovišťa a uvidíme, ako to videli bodoví rozhodcovia zo svojich pozícií, ktorí sú rozmiestnení okolo celej klietky. Každý to mal na to svoj pohľad z iného pohľadu. A teraz nám Ondro oznámi, ako to oni videli a aký bude verdikt tohto titulového zápasu. Tak poďme si vypočuť oficiálne vyhlásenie a odovzdanie opasku. Dámy a pánové, ještě předtím, než vyhlášíme vítěze, dovolte nám poděkovat Ostravu. Děkujeme moc, fantastický turnaj, fantastické publikum. V prosinci jsme tady zpátky, zanedlouho se začnou prodávat lístky, teď ale pojďme vyhlásit výsledek tohoto zápasu, jak to viděli bodoví rozhodčí. 49-46, 49-46 a 50-45. Vše ve prospěch vítěze, kterým se stává. A šampionem stále zůstává růžový panter David Kozma. Gratuluju moc. Otázka je na bílé dni, jak těžký to byl zápas s tímhle ocelovým dětkem. Byl to strašně těžký zápas. Každý zápas, který je tak dlouhý na pět kol, je strašně těžký. Jsem zase na dně svých sil. A Petr je fakt jako tvrdák. Neskutečně, že vydrží pět kol v tolika letech, ještě ze záta většinou zápasů, což je ještě unavnější než z hora. Takže pro mě to byl fakt těžký zápas. Byl tam nějaký moment, kdy si cítil, že se možná trošku otáčí ta karta ve prospěch Petra? Zdálo se mi, že ve čtvrtém kole něco párkrát trefil. Mně se zdálo, že v prvním kole úplně na startu tam něco trefil, ale to jsem malinko cítil, ale pak už to bylo víceméně v pohodě, já se do toho dostal. Mě to spíš pomáhá, když ze startu schytám ránu, tak potom se do toho zase dostanu. To se ti občas daří. V každém případě po skončení toho zápasu si zaplul do svého rohu a nezdálo se mi, že bys byl úplně spokojen. No já jsem to chtěl ukončit, jako přece jenom nechci tady být pět kol, ještě to byl takový zápas, že nebyl asi moc atraktivní, já se fakt omlouvám, ale každý zápas prostě nemůže vyhrát bonus večera, takže spíš jsem to ukontroloval a nechtěl jsem se tam nějak odsprostit a aby mi to uteklo. V každém případě tahle arena je bez pochyby tvoje, pak když říkáme, že Ostrava je nejtvrdší město republiky, tak ty jsi ten nejtvrdší z nás. Jaký to byl pocit po tak dlouhé době zase před vyprodanou arenou, která křičí tvoje jméno?
Je to šílenost, já jak jsem tady ze startu přišel, už jsem viděl spousta těch růžových mikin, spousta svojich fanoušků, takže já fakt děkuju každému, kdo fandil, kdo přišel, nebo u televizních obrazovek, kdo mě podporuje. Fakt děkuju moc, jste skvělí. Děkujeme moc, poslední za další fantastický výkon. Poslední otázka je něco, na co jsem se nezeptal, co bys chtěl ty sám říct? Já bych chtěl jenom poděkovat sponzorům, jak už to tady vždycky dělám, takže bych chtěl poděkovat mému nejvěrnějšímu sponzorovi Hot Peppers Praha, kteří jsou se mnou od úplného začátku, dále Petrovi Procházkovi z Karlových Varů a firmě Montravel, dále Progressus a Lukáš Zrůst, fakt děkuju moc, dále David Hercina, kámo, děkuju ti, Salvatorovi, Kanaker, Petra Klinik, Sibřina, Promola, fakt děkuju všem strašně moc a na koho jsem zapomněl, ještě Radim Vachinský, Solarství Smetana, děkuju moc, děkuju Oktagonu, zdravím domů, Sáru, Stelinku, zdravím svoji rodinu, děkuju vám moc, jste skvělí. Neporazitelný šampion, růžový panter David Kozma, další titulová bitva, fantastický výkon. Ještě Bechťáku, děkuju ti, že škoda, že jsem mohl přijet. Tak a samozřejmě slovo musí dostat i Petře. Petře, gratuluju k dalšímu neuvěřitelnému výkonu. Potlesk arény. Nechám to na tebe, jaké je tvoje první hodnocení toho zápasu? No, prostě docházela mi síla. Já to myslím, že to je tím, že prostě prozazování bylo tentokrát dost náročný. Viděl jsem na vážení, na styk. To vypadalo příšerně a prostě snažil jsem se jako to nějak zregenerovat, ale cítil jsem prostě, že to není úplně ono a pak prostě jsem věděl, že když to tam budu hrotit první kola, takže poslední to bude pruser, takže jsem se snažil šetřit a prostě taktika byla udržet to postoj a vypínkat ho postoj, protože já si myslím, že pořád i tak, jak to dopadlo, tak v té postoji jsem tu šanci měl mnohem větší než na zemi a párkrát jsem ho tam trefil, cítil jsem, že mu vadí to břicho, když říkal, že nekecá. Já jsem to viděl, dostal tam jednu kolínku na bradu, něco na začátku toho kola, jak si všiml. Takže jsem si říkal, že šetřím síly a zkusím ho prostě nějakou jedničku nachytat. A jako fyzicky na tom je samozřejmě líp. Je něco mladší, jenom o kousek. A prostě na těch pět kolech už zvyklý zápasy, takže jsem říkal, ale musím to šetřit, co to dá, a zkusit ho čuknout postoj. A bohužel to dopadlo, to dopadlo. Nicméně byl to skvělý výkon. Motivuje tě k tomu zůstat dál v oktagonu a podstupovat další bitvy a třeba se ještě vrátit do toho titulového mixu? Hele, jako teďka potřebuji pauzu, potřebuji to promyslet, protože poslední dobou se mi to hodně nahrotilo a musím se věnovat prckovi, musím se věnovat gymu a jako, zachránit nějaké věci, co jsem teďka nestihl udělat a prostě se to čas, promyslím to, co se bude dít dál a jako za posledním rozhodně nekončím, ale jak to bude dál vypadat, musím promyslet, no. Protože jako přece jenom ty bitvy o titul, to je prostě náročný, ale upřímně, tahle příprava, co jsem teďka měl, to byla z mýho pohledu nejsložitější z hlediska jakoby, plánování tréninku, protože já jsem týden trénoval a týden jsem nemohl, protože jsem musel dělat jiné věci a když vždycky tyhle trénuješ, pak týden máš break, tak se potom zase vrátíš zpátky skoro na začátek a takhle jsem to jel 2,5 měsíce. Jo. A takže já, kdybych se dostal nějaký další dopní šanci, tak prostě potřebuji jenom odejít někam prostě do hor nebo někam prostě a tam trénovat, dát tomu fakt jako 3-4 měsíce a pak se vrátit s jinýma silama, no, ale říkám prostě jako to znáš to, povinnosti je spousta, tak jestli úplně s tím časem a to bude líp, třeba, takže jako je to komplikovaný, ale říkám, zápas ještě budu a vyvěl si. Budeme se na to těšit, dnes to nevyšlo, ale stejně si nejlepší, nejstarší bojovník na světě a toho má taky svoji cenu. Petr Monster Kníže, děkujeme moc.